go to a sports in the South Park. That awesome. Asi budeme potřebovat, protože... Ale tady bude asi málo dřeva. No, to jsou věci v červený. Ne, příčuníci jdou. Víš, já jsem se zase taky to dávě. Ale je tady krásně. Teď mě převážu, musíte mě zvednout. Ani náhodou. Zapomeň. Kolik tam máš sněhu? Žádný. Lidi, já chci vidět, jak se propadneš. Co? Poslední červená. Thank you.
Nazdar, co jsi to přines? Chceš? Zase jo. Nestačí to. Zima. Já to ryšá a povedl jsem to opět. A tady máš čajíček. To je víno černé. A tam je ryšá. Když se dělá co? Tak. Ale tak ty máš ale chce lepší. Tak co? Hotovo jo? Já si natočím, jak to fouká jako. To je masakr. Kam jdeš? Zrát, to zrát a beru si k tomu tak to co se stalo? Já jsem toho babu nepotřeboval, takže mě tam jsem nezešel. Až na to. Ty jsi byl na tom hajzlu. A ty byl zasněžený úplně. Tak to je výborný. A jak se, jak jí to bylo? Já to nechci právě. Co vaříš tady? Guláš. Ty vole. Guláš, jo. Tak to je dobrý. Já už ležím. Ty bude dobře. Dneska půl prstínka prdí asi. A tady mám já postýlku. Ale přikládáte tam vůbec. Jo. To víš, jo. Já potřebuji víc pod levou ruku, kde hodí prdele. Jo, dobrý už. Ty čo, na tohle jsem nežral ještě. Co jsi nežral? No tady takhle spát, tady na takový... Tak se ti tady líbí na Klínovci. Je to tady bájo. Co mi to svítí do očí, ale i tak je to tady bájo. Vidíte, jak to je kouř od huby. Je ti zima nebo je ti teplo? Je mi teplo, ale kdyby kouř od huby, je to vidět na tom? Trošku jo, možná. A je ti jinak teplo všude, jo? Na nohou? Zatím jo. Ale je, to je dobře v tom spacáku. Úplně čuprově. Jen aby. Jen aby, a ještě si tam dám ty teplý vložky. Konečně je využiju, ty mám je doma 5 let. A...